Ahoj děti, podíváme se na stranu 4, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Rozhodněte, ve kterém sloupci se nachází největší sčítanec. Největší sčítanec. Tak to počítání nechám chvíli, vy tohle udělám hnedka. Největší sčítanec. Sčítanec, sčítanec, součet. Aha, to patří ke sčítání. Takže kde mám sčítání? Sloupec A, sloupec C, sloupec E. A teďka největší. Tak já, když porovnávám čísla, tak to beru od stovek. Takže tady největší 600, tady je 600. Tady bylo 692, tak to by bylo tenhle ten sčítanec vyšší a jdu sem 700, tak to je jasný. 746, takže ve sloupci E je to číslo 746, které je největším sčítancem tady v těchto sloupečcích. Tak, a teďka to uděláme následovně. Z každého sloupečku já jeden příklad vypočítám. Vy si potom vezmete tušku papír, přerušíte video, dopočítáte a já vám ukážu výsledky. Takže jdeme na to. 496 plus 4, tady zalovíme v první třídě 6 plus 4 rovná se 10. Když těch 10 přidám k těch 90, tak to je 100 a k těm 400 to je další stovka, takže 400, 500. 496 plus 4 rovná se 500. V sloupečku B těch 500 budeme rozbíjet. Takže 500 minus 6. Z první třídy 10 minus 6 rovná se 4, takže rozbili jsme 500, takže nám zbýly 494. Tak, C, 360 plus 70, pozor, musím dávat desítky k desítkám, takže 360 a já tohle můžu rozložit do 400, potřebuju 40 a potom ještě 30, takže to je 430. Probumuju, a dívám se na 920 minus 80. Takže podobně, musím od desítek. A já si to taky rozdoložím přes tu stovku. 920 minus 20, tak jsem na 900 a teďka minus ještě 60. Minus 80 postupně rozložím na minus 20 minus 60. Takže 840. Tak a sloupeček E. Pozor, 746 plus 80, desítky k desítkám, tady tu těch 6 jednotek nechám být, takže podobně jako jsem to udělal tady, 740 plus 80 plus 60 plus 20, to je 820 a nezapomenu tady na těch 6, 826. A poslední sloupeček, 816 minus 40, takže od desítek. Zase si to rozložím přes tu stovku. 810, tak bez deseti a bez třiceti, 770 a nezapomínám tady na těch 6, 776. Tak, to jsou ukázky z každého sloupečku jednoho příkladu. Tak teďka pozastavte video. Vemte si papír a dopočítejte. Takže pozastavujete teď. Tak doufám, že jste to všechno vypočítali a opravdu se teďka těšíte na to, že vám ukážu to řešení a je to tady. Takže tadyhle se dívám, sloupeček E746, no a já jsem to tady vypočítal dobře, no a co vy? Také správně. No tak v tom případě se zlepšujete v pamětném sčítání a odčítání do tisíce jen tak dál.